Tak co je ví, pověz, jaké jsou majkové sušenky. Bylo asi pět. A asi hodinu nevím, o čem jsem mluvila. Vůbec nevím, jak jsme se dostali zpátky. Autem, že jsi říkal, že to bylo fajné. Opačku, no, tak to mám do té děle. Houpy, houpy, hou. Houpy, hou. A víš, že jsme byli ve schránce? A do ní balík tam nebyl. Dopis nepřišel. Já nechtěl jsem si skurvit večer. Já to si pamatuju, ale je to předtím, ne? Předtím jsi mi dával klíče od té schránky. Jo, to jsem vyhledala asi, no. Taky jsem jí hlava, ani to řídí. Ty se napí, ne? Ne. Jdi spát. Za chvilku, to se mi přijme točit víc. Na to bude, no, když si lehneš. To jo, musíš si uzemnit. Hej, musíš dát nohu. Musíš si uzemnit ruku na, no, na zem. Nebo nohu na zem. No, já dávám vždycky nohu na no, zem. Uzemnit se musíš. No. Tak. No, aby se zkozeměla bakit, nebo točilo, a se uzemníš. Jak Romoslo. No, protože ta krev s alkoholem půjde do té nohy a nepůjde ti do hlavy. Fyzika, tu neojebeš. Evi, už jsem ti říkal, kde má piču velryba? Ne. Pod vodou. Tady. Ej, to než ti dojde do mozku, to trvá. Hej, máš... Evi, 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 že máš plno myšlenek, které nacházejí mozek. Prázdno. Proto Mike to tak dělá. Ground zero. Říci jsem se tady smála asi 10 minut. Já nevím čemu vůbec. No, točí drift.